Dneska byla zahájena mezinárodní konference, jejímž tématem jsou sluneční a hvězdné erupce, velmi aktuální téma. Sjelo se řádově 100 lidí do Prahy na tuto konferenci a tato konference je trochu mimořádná, protože my jsme se rozhodli uspořádat na počest profesora Zdeňka Švestky, který byl takovým nestorem nebo jedním z nestorů sluneční astrofyziky v Československu vlastně už po válce. Tady zahájil sluneční výzkum v Ondřejově, pracoval v Ondřejově až do roku 1970, potom odešel do zahraničí, ale po roce 1989 se zase k nám často vracel. Bohužel v loni zemřel a my jsme se tedy rozhodli na jeho počest uspořádat tuto velkou erupční konferenci pro naši teda komunitu mezinárodní. Tak jmenuji se Lucia Kleint a pracuji ve Švýcarsku na univerzitě, která se jmenuje Fachhochschule Nordwestschweiz. A teď jsem tady v Praze na tu konferenci o erupcích na Slunci, což je strašně zajímavý pro mě, protože pracuji v stejném oboru. Erupce na Slunci pozorujeme už jaksi velmi dlouho. První erupce na Slunci byla zaznamenána v polovině 19. století, takzvaná bílá erupce, které jsou poměrně řídké. A od té doby existují pravidelná pozorování slunečních erupcí, zejména dneska pomocí řady přístrojů, jak pozemních observatořích, tak na satelitech. Tak já studuju ty erupce na Slunci a koukám se, jestli by se taky dali předvídat. Nebo jenom dotyka, jenom je pozorujem a nevíme, proč se stanou. A chtěli bychom tomu trochu víc rozumět, aby jsme mohli vědět, kdy a kde se stanou. Nicméně již řadu desetiletí se také pozorují nebo detekují podobné jevy na ostatních chladných hvězdách. Slunce je hvězda typu G a potom ještě chladnější hvězdy K a M. Hvězdy třídy M jsou červení trpaslíci, které tyto hvězdy mají povrchovou teplotu ještě asi tak dvakrát nižší než je na Slunci. A tyto všechny hvězdy, včetně těch, které jsou podobné Slunci, my jim říkáme Slunci podobné hvězdy, vykazují podobnou aktivitu erupční jako naše Slunce. Říkám podobnou, protože není úplně stejná, záleží na té hvězdě, jakou má hmotu, jakou má rychlost rotace, jaké má magnetické pole. Takže ty erupce na hvězdách jsou velmi jaksi nebo poněkud rozdílné. Například na těch červených trpaslících jsou erupce, dá se říct, mnohem jasnější než na Slunci. A nedávno satelit Kepler, to je satelit vypuštěný americkou NASA, který jeho původním cílem bylo monitorování nebo vlastně objevování exoplanet, tak tento satelit Kepler detekoval obrovské množství hvězd Slunci podobných, které právě vykazují erupční aktivitu. A dokonce u některých těchto hvězd z velkého statistického vzorku bylo zjištěno, že ty erupce, které na nich probíhají, jsou mnohem a mnohem mohutnější než erupce na našem Slunci. Kdybych to měl vyjádřit jaksi v energiích, tak je to asi o 4 řády vyšší energie než ty nejmohutnější erupce na Slunci, kterým říkáme X-class flares, to znamená erupce třídy X. Ty jsou opravdu mohutné, ty jako mohou jistým způsobem potom i třeba negativně ovlivnit naši planetu, tak na těch hvězdách Slunci podobných byly objeveny erupce ještě mnohem mohutnější, které ten tým japonských badatelů, kteří to objevili pomocí satelitu Kepler, tak jim dali název superflares, neboli supererupce. Já mám spolupráci s Petrem Heinzlem a s jinými taky v astronomickém ústavu v Ondřejově. A tam spolupracujeme na dat ze satelita, který startoval minulý rok